Poznejte porodce Miss Universe Česko 2025. Zkušené, objektivní a inspirativní osobnosti. Každý z nich přináší svůj jedinečný pohled a přístup. Ahoj, moje jméno je Filip Jankovič a jsem choreograf a pohybový mentor. Jaký je to pocit být porodcem soutěže krásy? Vyrástal som do prostredia módy a krásy, takže ako porodca mám finalistkám určite čo ponúknuť. Jaké atributy by měla mít vítězka Miss Universe? Od víťazky Miss Universe očakávam, že keď okolo mňa prejde, tak ucítim prirodzenú gráciu, ženskú silu a hlavne pôvab. Která z finalistek získá korunku? Sleduj cestu poroty, která společně rozhodne o vítězce Miss Universe Česko 2025.